Československé armády 20, sídlo ochranného svazu autorského v Dejvicích. Adresa, kde se s transparenty sešli všichni odpůrci výrazného navyšování autorských poplatků. Starostové obcí, sdružení místních samospráv, asociace hotelů a restaurací, zákonodárci i piráti. Úvodem samozřejmě nemohla chybět veřejná produkce, za kterou se hned vybírali poplatky. No to je ale přehnané. To jsem přehnal, mám předplacený. Je tam EET? OSA je jedním ze zástupců té strany, která autorský zákon podle nás vyloženě zneužívá. My jsme se tady sešli i s dalšími vlastně subjekty, z organizátory akce, a kteří primárně reagují na to, že OSA zvedne o 50% výběr z reprodukované hudby. Ale bavíme se o miliardě korun, která tato organizace vybrala. Ani neříkám to, že jim zůstává nějakých 130 milionů pro 22 lidí, to je nějaké podivné. Ale těch z 900 milionů dneska jsou prostředky, o kterých nikdo neví, jakým klíčem se rozdělují. A já mám velké signály z velkých skupin i z malých, že se k tím vůbec žádné peníze nedostanou, takže nikdo neví, kam jde většina těch peněz. A ty poplatky zasahují nejenom obce a třeba starosty a podnikatele, živnostníky, co mají třeba holičství, ale zasahují každého jednoho občana, protože on platí vlastně poplatky z paměťových médií, z telefonu, z věcí, které nepoužívá k žádnému kopírování, a ten výběr je také v řádu desítek milionů a to se děje naprosto nekontrolovaně. To, co přišlo teď, tak mě přinutilo připravit novelu autorského zákona, který jsem rozeslal poslancům a určitě ji nachystám do Senátu, o tom, aby vlastně prostředky, které rozdělují, aby měly nějakou veřejnou kontrolu. Protože ta obrovská částka, která se rozděluje a ještě má být o 50% vyšší, tak to monopolní postavení nemůže být jenom na 5-10 lidech, kteří rozhodnou, jakým způsobem a komu ty peníze půjdou. Pod veřejnou kontrolu by se tak měly dostat i současné kontrolní mechanismy, které sice existují, ale patrně neplní svou funkci. Zodpovědnost má Ministerstvo kultury, protože ono má nástroje na to, aby si to zkontrolovali, aby, řekněme, ukázali ty toky, které běží jednotlivým autorům. Představitelé ochranného svazu autorského se k akci odmítli vyjádřit a dokonce nepřijali ani vybrané poplatky. Pan Strejček nechce přijmout kasičku s vybranými poplatky. Já ji tam nechám, protože nebudu si přivlastňovat těžce vydělané vaše peníze. Vy to prase někdo ukradne, neblázněte. Po chvíli se pak průvod demonstrantů pohnul směrem k Ministerstvu kultury. Věra Dušková, televize Praha.